Vítejte v obci Bukovany ležící nedaleko Týnce nad Sázavou a Benešova. Zde vám nabízím nemovitost, kterou můžete využít buď jako rodinný dům s velkou zahradou, nebo jako ideální stavební pozemek pro výstavbu nového domu přesně podle vašich představ. Zvažte sami, co vám vyhovuje víc. Jmenuji se Jindřich Kudhán, jsem samostatný realitní makléř a prodávám nemovitosti majitelům, kteří očekávají nadstandardní a zodpovědné služby a vždy i něco navíc. Rodinný dům je v původním stavu a čeká na rekonstrukci, která prodlouží jeho životnost pro další generace. Dispozice 2+1 poskytuje obytnou plochu 82,5 metrů čtverečních. Jednou z výhod tohoto domu je půda, přístupná přímo z domu po betonovém schodišti, která umožňuje vybudování obytného podkroví. Částečné podsklepení je rovněž přístupné z interiéru. Vedle domu se nachází technická budova o ploše 36 metrů čtverečních, kde najdete garáž, skladovací místnosti a půdu. Dům je obklopen jižně orientovanou zahradou, která zajišťuje klid a soukromí. Zahrada je ideálně svažitá, osázená ovocnými stromy, což jí dodává venkovský půvab. Celková plocha pozemku činí 1772 metrů čtverečních, z toho zastavěná plocha je 158 metrů čtverečních. Pozemek je kompletně zasíťovaný, na jeho hranici jsou k dispozici přípojky na obecní kanalizaci a plyn. Vodovod a elektřina jsou již zavedeny do domu. Tato nabídka je výjimečná i tím, že je celý pozemek stavební a umožňuje výstavbu rodinných domů. Nemusíte tedy zůstat jen u stávající stavby, ale můžete si bydlení rozšířit nebo postavit nové. Nemovitost je umístěna v klidné oblasti s minimální dopravní zátěží a to je skvělé pro rodinné bydlení. Blízká města Týnec nad Sázavou a Benešov poskytují bohaté možnosti kulturního a společenského vyžití, nákupní příležitosti i školní zařízení. Okolní příroda nabízí řadu možností k odpočinku, jako je relaxace u řeky Sázavy, turistika nebo sportovní aktivity. Zaujala vás tato nemovitost? Pokud ano, neváhejte mě kontaktovat a domluvit si prohlídku. Těším se na naše setkání.